Takže ahoj, já vás vítám u čtvrtého kola, které bude následovat. Tohle momentálně jsme ukončili třetí misi. Zapl jsem nahrávání okamžitě po splnění a jdem se podívat, co nás čeká. Třetí misi jsme hráli hodinu a 8 minut. Já doufám, že jsem se vlezl aspoň do nějakých 40 minut, protože fakt by to bylo docela hardcore. Wow, to se mi nestalo nikdy snad. Aby soupeř natěžil absolutně stejně kreditu jako já do mrtě, do posledního centa. Koření následně prodáno za kredit, bla bla bla. 23 jednotek mi zničili. Ale žádnou budovu. Tak to má být. Heli, hele, pele, střílí go. Tak. A jdeme na to. Já to vemu zase z kraje asi. Ale když půjdu semka, tak mám pocit, že budu mít na mapě dva nepřátelé. A tak to zkusíme. Půjdeme zleva. Zautočíme na Atreidy. One small victory does not win the war. Jedno malé vítězství nevyhrává válku. Mist for invested in the house of Ordos and you must repeat your success. Musíš zopakovat své vítězství prostě svou tu. I have money dedicated to political negation on my mind. Prostě nová jednotka. Tank. Juhu. Já to uložím. A ta nová jednotka tank je... Samozřejmě teďka v týhle, počkej, jak to pojmenovávám, 4H, teďka to bude věc, která bude úplně neskutečně jako platná. Dneska je stále 31.7. Možná už bude 1.8. Tak dáme 1.8. Naprosto nezbytná informace, že? Tak, ještě řeknu něco na úvod. Tank, který teďka získáme, bude teďka něco božího, brutálního. Ale od dalšího kola... Ne, počkej, co teďka? Teďka je čtvrtý kolo. Budeme ho používat ještě v pátém kole. A pak už prakticky ho asi moc využívat nebudeme. Protože přijdou lepší stroje. A tank má taky výhodu, že odhalí daleko víc těch políček naraz, než autíčko, který... odhaloval jenom 3. A je to další věc, a to je upgrade. A ten upgrade udělá následnou věc. Už nebudu muset plackovat tady ty slabý, slavný po jednom, ale rovno mi to postaví 4 naraz. Nemůžu to postavit, protože to musím upgradeovat. A k tomu, abych mohl upgradeovat, tak musím mít vždycky, ta základná, musím mít plnou energii. Když tady ubyde, tak to musím prvně opravit a pak můžu upgradeovat. Takže... Nerad to bych nějak přibíhal, ale mám pocit, že tohle je ta mise, kterou jsem avizoval na konci třetího dílu, třetího partíku. Uvidíme. Takže prvně si postavíme elektrárnu. Klasiku. Pošleme odhalovat tady okolí. Construction complete. Jinak tady ty trojičky teďka budeme moci i myslím stavět. To je další novinka. A já jsem to kdysi při prvním hraní, možná při absolutně prvním hraní, vím, že v následující misi, v pátém kole, už budete moci stavět věže základní, na obranu základny. A já jsem udělal... V tomhle kole můžeme se stavět zeď, ale nemůžeme stavět žádný věže. A já jsem tady ty vojáky většinou zazdíl do základny a používal jsem je právě jako věže. Protože oni samozřejmě, když přijde tank, tak ti vojáci ho nezničí, že jo?
Protože to bych musel mít ty vojáky kolem celý základny a pak už bych nemohl stavit žádný jednotky. Ale to, co je důležitý, je věc, že ty vojáci, když přijde tank a budou za to zdí, vzbudí ho většinou jeho pozornost a ten tank se zastaví a tím pádem nejde třeba někam, neobjíždí mu základnu, já tady nenáním. Tak, šup, šup. Tak, já bych to zase střihnul, odhalím tady kus mapy, ať to není dlouhý, a přihlásím se, až budu stavět třeba novou budovu, což bude výrobna na tanky. Tak, mezičase střihu, jsem to tady trošku projel, prozkoumal, mezi tím přijel první výsledek nepřítele, a přijel tady, slavný, přitáhl jenom nějaký vojáky, tak s nima jsem si lehce poradil. A pak přiletěl můj výsadek a mám tady tančíka, aniž bych měl budovu. To znamená, že teďka jsem si postavil radar a ten mi zpřístupnil Heavy Bandit Factory, yeah. Stojí 600, můžeme tam stavit tanky, později misily a uvidíte dál. Další těžkou techniku a dost důležitý věci se tam nastavit potom v budoucnu. A teďka momentálně tady mám tanky a má jednu nevýhodu. Jakmile já tuhle budou postavím, tak budou dost často se stane, když ho prostě postavím, tak začínají probíhat první útoky. Jo. Protože já nevím, jestli to jako zmerčí nějaký speciální radar toho nepřítele. A samozřejmě, že půjdou po té budově. A ta budova není moc odolná, jo. Tam stačí párkrát střelit tankem a ta budova prostě buchne. Takže je třeba si ji hlídat. Tohle známe a máme tu další novou věc a to je zeď. Stavění zdí je většinou, tady to nefunguje, takže bych prostě označil třeba 7 políček a ta zeď se postavila jako v red alertu. Ale hezky políčko po políčku. Prostě old school, stavění zdí. Je to pro trpělivý hráče, což já jsem teda, protože Duna je prostě Duna, to je prostě láska, to není hra. A takže já teďka, co jsem to chtěl postavit? Teďka jsem chtěl postavit elektrárnu, protože nemám radar, to mě docela rozčiluje. A ještě jsem chtěl říct, že ona si bere docela dost, tady ta budova, počkej, kolik to bylo v tom mandatu. Podíváme se. Varax, struktury, tady jsou Heavy Factory. Ona si bere 35, no, stejně jak, ona si bere úplně stejně jako tato, ne, ta si bere 20. Co? Hlavní základna se sama nabíjí, má svůj zdroj energie. Tak, postavíme elektrárnu a ukážu vám kus odhalený mapy aj na radaru. Jinak jsem už zjistil, že na mý polovině mapy je docela brutálně málo, ale hodně málo, sakra málo. Toho koření, jenom tady těch pár polí. Takže to není až tak moc dobrý, takže bych se měl začít orientovat na sever a jít se dívat, co kde je. Ale v této misi jsem si začal všímat, že ten harvestry jsou trošku retardovaní. Protože je musím... Počkej. Return. Nejde. Takže celou dobu musím ohládat pomalání... Počkej. On existuje bug, kdy toho harvestra odnese letadlo. To letadlo mi tady potom zůstane. To se mi taky v některých misích stalo. Jinak můžete ho poslat buď... Ježíš, ty jsi strašný. Můžete ho poslat do základny automaticky, buď funkci return. A nebo move na tu základnu. Útočí na mě Ordosové. Když na mě budou útočit s jeepama, tak mi to vůbec vadit nebude. Končíka se tak zatím nechám. Začneme odhalovat další část mapy. Ať víme víc. Postavil jsem si dvě rafinérky, nebo harvestárny. A jedno silo navíc. A vypadá to, že to silo postavím další už rovnou. Jinak tu budovu na tanky budu stavit teprve, až budu mít pořádnou obranu. Protože oni fakt po ní půjdou, jo. Teď
Teď momentálně si můžete všimnout, že jdou dolů, jdou po těch harvestiárnách. A já to udělám chytře. Já až si postavím tu budovu na tanky, tak ho postavím někde tady. A když oni chodí odsud, tak oni půjdou tím způsobem, že půjdou takhle do oblouku. A já si tady vystavím docela dost dobrou obranu. K tomu, aby mě prostě nepřekvapili. Je silo máme, když se postavíme tady vzadu. Jak tady se jako kredity fakt hoděj. Vždycky je lepší se orientovat na to koření daleko od základny, nebo dál od základny. A to svoje si vytěžit až jako vy co máte u základny, si vytěžit až trošku později. Počkej, co jsem chtěl silo. Postavím si silo. Jinak zeď se tady jako dá stavit, no ale já nevím. Zeď má uplatnění hlavně, když už máte k dispozici věže. To už je daleko větší změna. A důvod tu zeď stavět, jakoby, a tady. Jako taky jsem to stavil, a jestli dobře se dívám po mapě, tak ji dost možná budu stavit taky. Nemám pocit, že se dobře dívám. Takže po dalším střihu tady uvidíte docela zajímavou věc, mám pocit. Tak. Zase Harvestra musím hlídat, tady v té misi je to pak nějaký divný. Po každý ho musím poslat ručně. To mě docela sejří. Tak, postavíme si další silo. Prachy potřebujeme, takže musíme mít dostatečnou zásobu skladových prostor pro koření. Mě furt nervózně to zelený letadlo, jak tady furt krouží. Se zapomnělo nebo co? A trade ordosácký. Počkej, to dám takhle. Ještě tak dvě. Dvě takhle semka. Tady nechám průjezd, kdyby náhodou ten harvester ho vyložili tady, tak ať má odkud má odjet. Má první tančík. Počkej, jak jsem to chtěl takhle. Jo. Dobrý, takže já se na chviličku odmlčím, ať to není dlouhý, ať to není nudný. Možná odhalím ještě kousek mapy a přihlásím se, až teda se rozhodnu plně postavit výrobnu na tanky, ať vám to ukážu. A hlavně, až budu mít nějakou vybudovanou obranu. Takže jo, odlučuju se nám pár vteřinek. A máme to krásné, milé přátelé, růžovoučké, na který jsem úplně pozapomněl. To jsou jednotky, které se... Císařské jednotky, které potkáme v 9. kole, ale jsou to jednotky, které se v nižších kolech, jako je toto, namátkově prostě objeví díky výsadku a vysírají, mám pocit, že útočí i na nepřítele, nebo útočí i na mě. Na mě útočí určitě, to vím, ale mám pocit, že střílejí na nepřátelé. Ne, teďka trošku vařím z vody, ale asi jdou jenom po mně. Tak, tohle bude maximálně, co já odhalím. A víc už radši ne. Protože to není dobrý, protože když čouháku z základy nepřítele, tak se stává, že prostě ty útoky jsou potom agresivnější, takže já si teď potřebuji trošku víc obránit. Ty oni půjdou po mně teďka s tímhle. Odhalíme ten poslední pruh, pošlu opto zpátky základně. Nebo ne, odhalím to ještě kolem dokola takhle, šup. Tak to byl taky menší prostřih a přihlásím se, až bude všechno vybudovaný a obrana zajištěná. Tak, prozkoumávání kompletní mapy probíhá úspěšně
A je to ta mapa, kterou jsem zmiňoval v některým v minulým parku, to bylo myslím. Tahle mapa je docela sviňárná na počítač, jo. Je to daný tak, že tahle mapa je územně rozdělená na dvě poloviny. Když si všimnete, tady po tyhle věci jde prostě stavět, jo. A na té jeho polovině, na té ordosácké polovině jsou asi tři červy písniční a nemůžou se dostat ke mně, takže já když to tady odhaluju, teďka když jsem to odhaloval, tak jsem probudil asi už toho třetího červa, tuším. A nevím, jestli už umřel nebo ne, protože on jak byl probuzený, tak tady jenom jezdil před jejich základnou a žral jim všechny jednotky. To je jedna sviňárna. A ta druhá sviňárna je, kterou si tady vymýšlím já. Jako potichoučku si tady stavím zeď. Říkáte si jo, staví zeď? Super. Jenomže ta zeď jde postavit skrze celou mapu, takhle kolem dokola. Takže já si ty jejich útoky nasměřuju, kam já budu chtít. Takže já udělám průchod někde tady třeba jenom. A tím budu mít zajištěno, že oni nepůjdou tudma ani tudma. A pak to zazdím úplně a oni se zaseknou u té zdi. Teda pomyslím, protože občas se stalo, že se prostřelovali dovnitř, ale uvidíme. Jinak výrobnu na auta jsem si výrobnu na tanky jsem se zatím nepostavil. Ale už bych prakticky mohl, protože peněz je dost. Obrana je taky dost dobrá, už nemůžu stavit další jednotky. Stavíme si zítku. Červík jeden. Červa je. Červ Pepa. Tady máte Honzíka. Počkej, já tady odhaluju zatím takhle. Mám za soupeře mám Ordos, jak jsme si mohli všimnout už dřív. A jejich základna je taková podivná. Já potřebuji odhalit, kde mají výrobu na tanky, ale podle mě oni počítač není občas úplně chytrý k umisťování staveb. Takže počítám, že bude někde tady. Tak uvidíme. Každopádně, já teďka půjdu dolů k sobě. Čekaj, ještě tady odhalím ten kus. No, červík už utočí. Půjdu k sobě, postavím si tady výrobnu. Ale ti harvestři jsou tady tuhle, na tyhle misi docela úplně tupí. Tak, postavíme si výrobnu na tanky. Zhodním si radar určitě, 100%. Ty to zvládneš. Odhaluj to pořádně. Nesmí zbýt ani jedno, tady tohle úplně nesnáším, když to neodhalí celý. Takže, počkej, to půjdu. Jo, je to tady. Výrobno na tanky na úplně epickém místě. Základnu bych měl zhruba projetou, jak on to má. Když to stihneš, chlapče, tak to běž projet ještě nahoru. Jinak jsem ti obětoval. Tak, výrobna na tanky už bude hotová. Tak počkej, Harvey, vytěž tady tohleto. Vždycky je lepší, pokud už máte nějaký kredit, tak je lepší prostě těžit ty vzdálenější pole do koření. A hlavně priorita jsou ty pole před základnou, kde probíhá bitva, protože tou bitvou se to koření, to pole koření ničí, jo. Pak tam jsou takovýhle krátery a je to škoda. Červík nikoho sežral. My jsme to neviděli. Tak se podíváme, třeba se to povede. Dál si tank? Co? Červíku, dej si tank? Dál si tank. A to zabilo. Poslední sousto. Tak, takže počkej, já jsem tady umřel, tady jsem to odhalil, takže já jdu vystavit tu zeď potom, postavíme tady. Máme svou výrobnu na tanky, neboli výrobnu na těžké zbraně. Spadl mi radar, tak ještě postavíme elektrárnu. A co jsem to chtěl ještě? Sila mám dost?
Jinak, když repairuju, to je ten příklad té elektrárny, že ona klesne na půlku. Když bych ho opravil, tak bych měl proud zpátky, protože mám jenom 82. Počkej, upgrade je tady. Jo. Tady tahle věcička. Mobilní konstrukční budova. Neboli? To si postavíme a upgradeujeme 100%. Ještě jednu elektrárnu. Upgrade. Víte, co to je? To je vozidlo, který kamkoliv přemístíte, tak tam pak můžete stavět, tam se rozloží v tuhle hlavní základnu. A tady je to dobrý. Tady sice nepotřebuji hledat nový, jako nový prostor ke stavbě, ale urychlí mi to výstavbu ty zdi, protože v každý základně budu stavět jednu zeď a tím pádem to bude mít rychlejší. Takže, počkej, postavíme si tu zeď. Tady si postavíme ještě tohle. Je to sice drahý, ale jinak taky tenhle povoz jede strašně pomale. Ale na to, jak je mohutnej a pomalej, tak je docela dost odolnej. Ty vole, pěkně útočej. Začne vyrábět tanky. Pojď, hop. Jej. Asi zadu semka s tím. Tu. Jdem stavět tanky. Tak a jinak tady se může postavit i harvestra. Což je dobrý, když vám ho žerou červy, takže nemusíte stavit základnu za 400, koupíte si Harveyho za 300. Ale má to nevýhodu v tom, že pokud teda postavíte Harveyho a máte další dva, tak se občas jako, jak to říct, oni se hádají o tu základnu. Když máte víc harvestrů, jak těch těžebních rafinérií, tak to občas nedělá dobrotu. Tak, budeš těžit. Stavíme si tančíky a já tady ještě dojedu s tou přenosnou kraxnou semka, ukážu vám, jak se to, nebo to nemusím dávat tam, přijedu s tím jenom semka. Teď jsem přijel vojáka. Popojedu si jen kousek. Věci, které jsou nutné k tomu, aby se tahle věc rozložila v hlavní základnu, je, ona se rozloží jen na ty čisté ploše, nerozloží se na těch plackách a potřebuje ty 4 políčka prostě mít pro sebe. Deploy. Dáme příkaz deploy. A je to. Upgradem si po placičky. Těma upgradama jsem přišel docela o dost kreditů. A teď můžeme stavit další zeď, to znamená, že si budeme překlikávat mezi budovama a ta zeď se mi postaví rychleji. Takže teď se odmlčím a až bude zeď hotová, tak se přihlásím. Tak, velká čínská zeď, neboli velká dunská zeď, bude dokončená za malou chvilinku. A nechal jsem tady samozřejmě jeden průchod jenom, abych věděl, kud má a nasměrovalý průchod soupeře Ordosů, a oni prostě tím malým průchodem pošlou jenom jednu jednotku, takže nemůžu dělat velkou vlnu útoku. Až to zazdím úplně teda. Kdybych to zazděl úplně, tak mám pocit, že se zaseknu. Už stavím víceméně jenom tanky, odhalil jsem celou mapu. Nepřítel je takhle rozdělený a tohle je docela dost amatérsky umístěná základna. No, kdybych já tady neměl tu obranu, tak to je ještě horší. Tak, co já udělám? Tady to zavřeme. A připravil jsem si tady pojízdnou základnu, kterou vyšlu.
A i s tankem semka. Nikam do těchto míst. Protože, jak si můžete všimnout na mapě, tak pole s kořením už mám jenom tady a tady. Možná bych mohl ještě tady, ale to už je docela dost daleko. To znamená, že harvestři by museli jet takovou dálku. A tam je potenciální ohrožení, že je zaútočí nepřítel, že jo. Takže já jsem se rozhodl, že povezu semka, tady se rozložím v hlavní základnu a tady postavím harvestiárnu. A budu těžit hezky na jeho území potichu a doufám, že po mně nepůjde. By nemusel, ten tank by tam nemusel dohlídnout, jakoby. A s tím tankem, počkej, já tam radši dám dva tanky na obranu. Jinak tady je docela blbý, že když něco postavím špatně, tak to nejde jakoby prodat jako v Red Alertu třeba, nebo v Command Conquer, ale musím tu budovu zničit prostě ručně. Takže uděláme si vchod. Guard. Tak. Pošleme tam naši budovu slavnou. Pošleme Harvíka těžit. Máme jenom 14, to není moc, to není příliš. Jak při tom odhalování jsem tady rozstřelil jednoho jejich harvestra, postavili si stejně novýho. Nebo vyrobili si novýho. Tak počkej, takže... Přesuním se pomaličku sem. Tank tě bude následovat. A jinak tady jde vidět příklad toho, že když si s tou hrou vyhrajete a zkoumáte tu hru dopodrobna, tak tady postavení zdí přes celou mapu nabízí, myslím si, že jenom tak tři mapy v té dubně celkově. Takže tohle je jedna z nich. Tak. Šup. Už stavíme Harveyho. Jak to objíždí. Tupec. Tak. Já přemýšlím, kud povedu útok a asi ho povedu právě o tyhle základny. Protože tady krásně zdevastuju to, co oni budou potřebovat. Jako radar, tuhle základnu, na tanky. A jak ta vlna půjde, tak je rozsekám úplně. Protože jít ze spoda, to bych se musel složitě prosekávat přes tu zeď. Víš, to složitě asi ne, ale... Lepší to bude jít z boku asi útočit. Deploy. Šup. Jo, vyšlo to akorát. Tohle už upgradeovat nebudu. Zbytečný. Teď by ten přísun kreditu by měl narůstat, protože doufám, že ten tank si ho nevšimne. Tam potřebuji poslat dva. Aby to nebylo fight oči do očí proti jednomu tanku, ale aby to bylo přesilka. Tak, tady by to bylo. Začnu si to tam přesouvat, postupně ty tanky. Vybudem další. Tenhle novej, ten tam taky dám. Jinak je lepší, když přesouváte jednotky, ale to je i v novějších strategiích. To bývá i v těch nejnovějších strategiích, i když ten žánr poslední dobou moc nových věcí v sobě na trhu nemá, jakoby, že těch strategií moc nevychází v poslední době, ale vždy si všimnu toho, že je vždycky lepší dát těm jednotkám několik záchytných bodů, kam jet, protože bych je poslal automaticky sem, tak to vemu složitě druhou stranou, že jak, zbytečně. Takže já si nazhromáždím vždycky tady a v podstatě pošlu nahoru. Tak. Jsem krásně vymyslel s tím vzdáleným vchodem tady. Jinak když jsme to hrávali kdysi, co by menší za party, tak jsme si vždycky mysleli, že když budete na toho harvestra klikat, takže ty procenta jako budou rychleji narůstat, jo, když takhle klikáte, že natěží rychleji, ale to není pravda vůbec. No, byla to jedna z fám. Nechceš jít na turma, vojáčku.
Vojáčku, tudma nechoď. Doří ti je tady hajzl. Já jsem věděl, že sem přijde. Ježíš, Maron si... To je přesně ta debilita, jako. Těch jednotek občas. On si radši rozstřelí, vole, harvesťárnu, než aby zničil tank. A když má ta harvesťárna, vím, že je to rafinérie, ale já mám svůj hantec. Ta harvesťárna, když má polovinu energie, tak to vysypává strašně pomalu, takže já to doplním aspoň do půlky. Tak. Čau, Ordosáku. Harvey. Já mi pošlu už semka na to velký pole. Postupný útočík. Děláme si tady už rojnici. Pomaličku, ale jistě je třeba tak učinit. Takže, taky běž nahoru. Další tančík, další. Tak takhle to zase udělám, nachystám si ten boční útok a potom zase se přihlásím zpět. Jo. Kde mají harvestra oni? Mě tady těží. 100% se vrací domů. Já mám ještě tady tu koření, tady mám zbyteček, tady byl zbyteček. Jo, to dáme. A už nemůžeme stavět. Tak jo. Teď proběhne střih a přihlásím se, až se pokusím o ten boční útok. Tak. A jdeme na to. Vyzkoušíme si boční útok. Třeba se nám už to podaří hnedka. Ještě dva tanky mi zbývají k tomu, abych vytvořil dokonalou rojnici, která bude vítězná. Dva nebo tři, tady tohle tam ještě nechám dojet. Ale něco si musím nechat u základní, no. Tak nechci to nějak hrotit. Nějak tady slušná skladra už nachystaná. Jinak ty útoky já vždycky provádím tak trošku tahově, jakoby. Protože, sakra, uchází mi hlas. Ty útoky vždycky provádím tahově s tím, že ta první řada by se měla starat o ty jednotky okolo a ta zadní řada by měla střílet do těch budov. A ono vypadá, že ta obrana jejich je nulová, takže já tady ještě udělám jednu takovou sviňárnu. A to, že počkej, jdu ještě žít. Jo, tady v tomhle kole je to fakt nějaký divný. Musím manuálně ty harvestry některý kontrolovat a posílat, aby dělali to, co mají. Takže tady to zazdím. A zazdím to i tady. A docela mě bude zajímat, kudma oni si budou hledat cestu. Oni půjdou semka, tady se zaseknou podle mě. Tak a teď je to jako ve Strongholdu. Moje základna je obezděná, takže by to mělo zahlásit, že... Jo. Super, takže jo, jdeme na to. Útok. Teda pomalej útok samozřejmě. Reporting.
Harkonnen harvester deployed. Report affirmative. Pomalý útok. Reporting. Šup. Protože je dobrý, když takhle vytvářím ten rojnicový útok, tak je dobrý, protože když tam přijde ta první řada, tak ty jednotky obrany se soustředí právě na tu první řadu a když tam dojde ta druhá, tak do nich vůbec nestřílí, nebo respektive vždycky si volej ty jednotky, které uvidí jako první ti nepřátelé, takže když tam pak přijdu s druhou vlnou, tak jsem většinou docela vysmátej. Jo, zasekli se tady u zdi. A nevím, kudy ke mně, ale na rozdíl od vás, já vím, kudy k vám. Ještě tady mám další. Šup. A šup. Tak a teď už se můžeme dívat jenom na krásné vítězství. Taktiky nad agresivním útokem. Když odlosím, ta agrese moc nejde. Jinak, co se týče knih a podobně, tak Ordos byli... oni se nevyskytují, myslím, ne? Nebo jo? V knížce, teďka nevím. Vím, že Atreide, jo a tak, ale ty Ordosové, myslím, jsou imaginární národ, ne? Nevím, knížku se nečetl, Čakobov mě možná opraví. To by bylo, aby tahle mise nebyla úspěšná. Já se docela divím, že oni mají jenom jednoho harvestera a jednu rafinérku. Prostě. Tady si můžete všimnout, jak málo stačí k tomu zničení tady ty budovy, protože je strašně jakoby... není vůbec odolná. Takže stačí pár střel a čau. Děláme opět nějakou formaci, ať to máme trošku seřazený. Jedna řada půjde potom po vršcích. A druhá půjde spodem. Tak. Soupeř neklade sebe menší odpor. Postaráme se o jednotky okolo. Tohle borca přejedeme, myslím si, že nebudeme vůbec píplat. Devastace budovy a tradu a tradu. A těším se na další kolo, kde už budeme mít misil tanky. A tam to bude daleko těžší udělat tu rojnici, ten rojnicový útok. Nebo ne těžší, ale bude se tam muset dávat víc bacha, no. Ježíš, tady střílím sám po sobě teďka. I tady zatím jenom stojí, neví kudy. Jako kdybych tady měl třeba budovu, tak oni se k ní budou chtít prostřílet, ale vzhledem k tomu, že tady je zeď a není nic v blízkosti ty zdi, tak oni prostě se zastavují a nikam nejdou.
Reporting. Affirmative. Reporting. Acknowledge. Reporting. Acknowledge. Report. Acknowledge. Jinak když má ta hlavní budova na červený čáře a já bych tam teďka poslal svýho vojáka, tak budu moct stavit to, co staví Ordosové. To ukážu ve vyšších kolech, tam to má smysl. Tady to smysl moc nemá. Já to ještě uložím, před koncem hezky. Tak, další postup dál, vůbec nevím, jak dlouho tato mise bude trvat. Jak dlouho, kolik to bude mít času, jak bude dlouhá. A doufám, že to bude kratší, protože tady jsem se to snažil daleko víc jakoby přerušovat, trošku stříhat. Vítězství jasně přijde. Nepřijde, já tam mám ještě radar. Já jsem ještě nezničil radar tady. Je to taková srabárna ta zeď, no ale jako... Chtěl jsem to ukázat, protože... ne, každému to může dojít, když tuhle misi třeba hraje. Chtěl jsem tím ukázat, jak se dá prostě vyhrát a vyhrát. Jak si člověk může vyhrát s danou lokalitou, s danou mapou, že prostě nevítězství nehraje jenom síla armády a prostě množství armády, ale hraje i taky taktika, trošku výchcávky. A dámy a pánové, tohle je hra z roku 92. Tak, podíváme se na sladké vítězství. A pokud se nepletu, tak před pátým kolem nás čeká ještě takový filmeček. Ten bych to možná ještě natočil do tohle dílu, do tohle partíku. Yes. Well done. The Ordos dogs make a... blablabla. Indeed. Tak, máme tady... Hráli jsme hodinu a 17 minut, já doufám, že jsem se vlezl aspoň do 35. Jestli ne, tak budu docela naštvaný. Vytěžil jsem o něco málo víc jak soupeř. Bodeď by ne, docela se divím, že jsem vytěžil jen o tak málo, když já jsem měl 3 rafinérie a on měl jenom jednu. Zničených jednotek, budovu mu nezničili žádnou, tak se podepíšem a rozloučíme se. Takže jo, já se loučím a u další mise se uvidíme příště, takže ahoj.